Zastupitelstvo mládeže v Litoměřicích opět testovalo prodejce tabákových výrobků, zda dodržují zákon a neprodávají cigarety mladistvým. Ve spolupráci s městskou policií se nezletilí členové zastupitelstva vydali do ulic města a zkoušeli si na různých místech koupit cigarety. Výsledek je značně nelichotivý. Cigarety byly nezletilým prodány ve 4 ze 7 případů. Mládež si chtěla vyzkoušet, jak v našem městě v podstatě zákaz prodeje nikotinových produktů funguje, jestli provozovny respektují zákon a jestli ho dodržují. Zároveň sami mají dost přátel, kamarádů, kteří jsou nezletilí a tyhle ty produkty, cigarety si kupují, takže bychom chtěli takhle poukázat na to, že některé provozovny vystupují protizákonně a nabízejí mladistvým nezletilým produkty, které by neměly vůbec prodat. V případě porušení zákona zasahovali strážníci městské policie a hříšníkům uložili blokovou pokutu. Ty vybrané peníze ty se použijí tak, jak rozhodne zastupitelstvo mládeže, pravděpodobně dá na nějaký užitečný účel, takže uvidíme, co vymyslí a ty peníze skutečně půjdou někam tam, kde budou potřeba. Minule šli do nemocnice na dětské oddělení na nákup hraček. Zastupitelstvo mládeže hodlá akci opakovat. Prodejci tabákových výrobků by si proto měli dobře rozmyslet, zda prodají cigarety mladším osobám bez předložení občanského průkazu.